Tak od dnešního dne probíhají frezování okružní křižovatky, který bude probíhat až do zítřka. Poté budou probíhat pokládky asfaltových vrstev. Tyto práce se dělají za úplné uzavírky okružní křižovatky. Okružní křižovatka by měla být položená do čtvrtka. Od čtvrtka bude uzavřená silnice od okružní křižovatky u nemocnice k Tesku. Pátek, sobota se bude pokládat živice od okružní křižovatky u nemocnice ke Kauflandu. Proto bych rád poprosil řidiče, aby se tomuto místu vyhnuli a respektovali dopravní značení. Tam máme cedule jako kráva.